Dávej, ufane. Ufane. Poprvý, jo. Míří to dobře? Jo, myslím. Kámeš to tlačí uši. Nevadí ti to, Láďo? Vadí, ale co mám dělat? Ne, myslím teďka to ráno, že to musíš natáčet. Že jsi nebyl posilovat, jak chodíš, aby... Jsem to neštichnul. Čau, Lukáši. Tyve, to je poprvý, co se směješ, ty vole. Čau, plátnem si, jako jestli plátáme každý čau. Ráno. Ahoj, čau, čau. Jo, jsme tí. Poprvý nás pozdravili však. Jo, Láďo, já si udělám ty kliky, jo? Jo, jasně. Hoši, Vašon přijel na skejtu. Teď ze mě vůbec nebudou mít srandu, pane, než se také přijdu. Ne, vůbec. Viď, úplně v klidu. Se neví, Jamanec, jak se máš? Co tam řekneš dneska? Nikdo nic neříká, to je plnitřky. Mám 69. To svoje. Už to mám asi 5 let. Kuse. Radio, co tu máš na té palici? To mi tam vyrostlo. Zdravá, zdravá. Kamu, váha proběhla dobře. Kuba má první talíř zase. Jde si pro druhej. Dár? Co tady děláš? Jsi zladěnej? Ne, ještě jsem se měl přijít, říkal ten. Nik Tomas. Let's go, Marta, let's go. Kostíku? Morgen! Zdá kafe. Jak jsi byl, ty vole? Na snídaní, ne? A proč máš tu čelovku? Abych tě natočil, jestli dobře pracuješ. A ještě ten z Čechy. Hoši golfíček. Super, od rána se mnou nikdo nebaví, už to nechci. Juliš, jak chceš? Jak chceš, Juldo? Já jsem fakt nechtěl, ale. Kamera. Dobře, Kuba se tady objevil. Kamera. Je to fotbalový. To jsou kompresní. To musou podvazky, ne? Můj obrat! Malý prostor, pravo, levo, obrat, na menu! Hola. Hola, kde tam? Kde ho chuť? Brábo, jdeš rád? Vemu to! Ne? Dobře, golman. Zadovka! Mezi kruhy! Nevidí nic! Ty král. Je to on? Není. David Vičík, je to on. Vítáme na soustředění, David, jak se tady cítíš? Hrozně tvrdě trénujeme, máme málo volna. A? Osobní volno nula. Jsi s tím hodně znepokojený, že hodně trénujeme? Znepokojený ani ne. Ale... Já jenom používám cizí slova, aby to vypadalo. Já jsem si všiml, no. Teď jsem trošku nerozuměl otázce, ale jsem velmi unavený. Jo, a tady na tom hřišti, no a tom netrénujem, až na tom druhým. Super úkol jsi mi dal zas, vole. Co máš za úkol? Natočit tě na hátýho, prý to chtěli faninky. Ještě tak ono je vedro, já si vemu tepláky, to je taky jako kumšt. Yeah. Okay, Kenny, well done. Thank you. No, my friend. For you always. Pět minut si individuálně rozstřížitě.
Místní trenér Dan Zítka. Dobrý den, pane Dané. Hlavně jsi mi ztratí koncentraci. Tak určitě, myslím si, že je to sport, je to kulatý. Jednou hraje ten, pak ten a zase ten. Nesmíš být zraněný, protože když jsi zraněný, tak nehraješ. Nemůžeš, nemůžeš rád, ale když jsi zraněný. A když jsi zraněný, tak nemůžeš rád. Tam se, já už jsem měl. Jo? Jseš dobrý, pak jsem rád, že jsi můj kámoš. Je to jenom na okolo. Ano, brábo! Super! Nemáme se rádi. Zde vidí Martin Frýdek a Matěj Hirsch. To je sranda, to bude sranda na tom GoPro, jak se budou smát. Bavíte se taky tak, ale...